Je tomu už 202 let, co světlo světa spatřil Charles Darwin. Tento přemýšlivý anglický přírodovědec, kdy se společnost šokoval svou evoluční teorií. Ta je dodnes předmětem diskuzí, zároveň ale zůstává poslední ucelenou vědeckou teorií s poměrně jasným pojetím principů vývoje života. I proto se takzvaným darwinismem zabývají rozličné instituce. Jednou z nich je i Moravské zemské muzeum, které v roce 2009 instalovalo výstavu s příznačným názvem Darwin. Ta je od pátku 6. května k vidění v muzeu Jana Amose Komenského. Na slavnostní vernisáž zavítala její spoluautorka z geologicko-paleontologického oddělení i ředitel největšího brněnského muzea Martin Reisner. Muzeum v Uherském Brodě je věnováno Janu Amosu Komenskému. A co má společného s Charlesem Darwinem, tak dělí je více než 100 let od sebe a snažila jsem se nějaké to pojítko najít. S tím nakonec Růžena Gregorová neměla problém, což dokázala citátem. Nevěřte všemu, co se vám k věření předkládá. Zkoumejte vše a přesvědčujte se o všem sami. To, když jsem si přečetla, že to je vlastně citát, který napsal Jan Amos Komenský, tak to ve mně zatrnulo úplně, protože to přesně sedí na Charlesa Darwina, který celý život pochyboval. Neustále sbíral důkazy a podklady pro svou teorii přírodního výběru. Výstava nabízí jak některé z těchto sbírek, tak informace o Darwinově pětileté cestě kolem světa, z níž si přivezl na 1500 lihových preparátů, vědeckém bádání, sepisování knih, jeho rodině i záhadné nemoci. Do výstavního sálu Uherskobrodského muzea se bohužel nevešla širokoúhlá dioramata, znázorňující rozmanitost života v jeho americkém pralese. A na druhé straně jsme tam měli diorama Galapág, což jsou ostrovy, které nejvíce ovlivnila Charlesa Darwina, protože na nich viděl tu velmi nízkou diverzitu. Na základě pozorování živočichů ho napadla ona převratná teorie. Darwin v muzeu bude školáky i dospělé lákat až do 2. října.